Krásný podzimní den v pražské Hromadné dopravě. Při výběru dopravního prostředku vás známí hned zamířili do metra. To pražské je s každým příchodem nové technologie jednodušší a jednodušší. Pro dnešní cestu nemusí naši cestující ani navštěvovat automat či předprodejní okénko, vše za ně zvládá mobilní aplikace. Takže jak pojedem? Používáš IDOS, jo? Ježíš, to je zastaralý. Koukej, já tady mám pět lítačka aplikaci, tam je najde spojení a navíc si v ní můžeš i koupit jízdenku a ono ti to samo spočítá, jakou potřebuješ, což je mnohem lepší jak papírový jízdenky z automatu. To sní dobře, takže kupuješ? No tak koupím, no. Takže z depo Hostivař na Malostranskou odjezd nyní hledat, takže metrem za 30 korun a koukej, tady mi to samo napíše, že se to aktivuje v 10.58, což je ta doba, kdy odjíždí to metro. Takže kupuju, jo? Jo. Dobrý den, kontrola jízdních dokladů. A teď nikam nejedem. Nacházíte se v přepravním prostoru metra, kam je povolený vstup pouze s platným jízdním dokladem. Vaše jízdní doklady, prosím. Tady takhle. Toto není platný jízdní doklad. Co je to za blbost? Teď vidím, že je to tady před chvílí koupené, tady, že jsme zaplatili 60 korun. Do přepravního prostoru metra je povoleno vstup pouze s platným a tudíž aktivovaným jízdním dokladem. Toto není platný, tedy aktivovaný jízdní doklad. Vaše občanské průkazy, prosím. To je blbost, nic vám nedám. Podívejte se, smluvní přepravní podmínky pražské integrované dopravy hovoří naprosto jasně. Je to článek 3.4 odstavec 17. Do přepravního prostoru metra, nebo lanové dráhy, nebo tramvaje, nebo městského autobusu, nebo trolejbusu, či doplavidla je povoleno vstupovat pouze s platným jízdním dokladem zakoupaným v mobilní aplikaci. Jízdní doklady aktivované až v přepravním prostoru ve vozidle nebo v plavidle, či jízdní doklady aktivované až na pokyn pracovníka přepravní kontroly jsou považovány za neplatné. Vaše občanské průkazy, prosím. Ale vždyť mi to ta aplikace sama takhle nabídla. To mě nezajímá. Budete platit na místě? To jsou ty tvoje aplikace. Když to koupila v automatu, tak tady nic takového neřešíme. Boha jeho. To nic platit nebudem. Tak v tom případě vás musím požádat, abyste mě doprovodil na nejbližší služebnu policie České republiky. No, půjdete vás. Dobrovolně? Nikam nejdu, odjedu metrem. Tak půjdeme nedobrovolně. Boha jeho. Pojďte.